Hej, Romy tady je a já vás vítám u dalšího videa ze hry Minecraft a dneska si podíváme na 5 způsobů, jak ideálně schovat čestku v Minecraft. Tak, jdeme na tom. Takže jsme u prvního způsobu a jak můžeme vidět, tady jsou obyčejné stromy a není to vůbec podezřelý, protože stromů v Minecraftu je celkem hodně a já myslím, že žádný griffer nepřijde na to, že na vaší zahradě pod stromem je schovaný poklad. A teď já vám ukážu, kde ten poklad je přesně schovaný, je schovaný pod tady tím stromem, když mačneme tady, tak uvidíme tady jednu čestku, ve které máme naše diamanty. A teď já vám ukážu, jak se dá postavit taková tajemná čestka, aby byla prostě pod stromem, abyste ji mohli používat, abyste nemuseli po každý ten strom ničit, abyste takhle prostě ji mohli otevírat a zavírat. Tak jo, budeme na to potřebovat koleje, vozík s čestkou a sníh. A teď já vám ukážu přesně, jak se dá postavit. Budete muset sem dát koleje a to nejdůležitější je, abyste tam dali 3 vrstvy sněhu. Takže 1, 2, 3. Pak dáme ten vozík s tou čestkou a dáme do toho to, co chceme schovat. V mém případě je to třeba vajíčko na creepera. Jo, i takové věci můžeme schovávat. A teď to musíme tam nějak opatrně zatlačit. Protože když to zatlačíte neopatrně a prostě budete to mít nějak nakřivo, tak vám to vůbec nebude fungovat. Tak já to zkusím ještě jednou, nevermind. Nevždy to vyjde na první pokus, tak ještě jednou. Tak počkat, třeba že by z jiné strany, ale to už je vlastně blbost. Tak. Tak zkontrolujeme to ještě jednou, možná jsem tam dal třeba toho sněhu víc, takže 1, 2, 3, jo, 3 vrstvy sněhu. A teď tam to musíte prostě nějak zatlačit, aby to tam spadlo, jo, přesně takhle. Teď dáme to, co chceme schovat, prostě občas to nevyjde na první pokus, ale to nevadí. Tak, sem dáme ten strom a uděláme z toho prostě z ty čestky ten náš tajemný strom. A jo, ještě zkontrolujeme, jestli to můžeme používat. Jo, teď to můžeme používat a teď jenom zbývá z toho udělat strom tak, aby na to nikdo nepřišel. Takhle to tady postavíme a dáme kolem toho jenom to listí a uděláme z toho normální strom. Co může být jednodušší než tady to. Tak ještě tady, tady a takhle ten strom prostě doděláme a máme jakože obyčejný strom, který může stát na vaší zahradě a pod který může být taková tajemná čestka. Pojďme ji ještě jednou zkontrolovat, jak vidíme, všechno funguje, čestka je schovaná a tak dále, takže tady ten způsob zkuste, no a my jdeme dál. Jsme u dalšího způsobu a když doma máte obrázky, tak to není vůbec podezřelý, protože skoro každý hráč v Minecraftu doma má nějaký obrázek, ale ne každý hráč za těma obrázkama má schovanou tajemnou čestku, já ji mám přesně tady a teď si zkusím sem dostat a jsme tady a tady máme svou tajemnou čestku a své diamanty. A teď já vám ukážu, jak se dá postavit takový tajemný pokoj, ve kterým budete mít takovou tajemnou čestku. Jo, koukejte, vlastně tady ten obrázek se drží na tady těch dvou, jak se tomu říká? Je to vlastně trapdoor, wooden trapdoor, já nevím, jak se to říká v češtině, protože Minecraft mám v angličtině, takže pokud víte, tak napište to do komentu, no a budeme tomu říkat asi wooden trapdoor, prostě tady ten obrázek se drží na dvou wooden trapdoorech, no a je to fakt celkem jednoduchý, musíte akorát jeden dát sem, no a potom nějaký obrázek, který to všechno zakryje. A teď mi tam zkusíme dát nějaký. No třeba tady ten a máme jakože takový tajemný pokoj s tajemnou čistkou. Opravdu tady ten způsob zkuste a já myslím, že skoro žádný griefer opravdu nepřijde na to, že za těma obrázkama něco máte. Takže jsme u dalšího způsobu a jak můžeme vidět, tady je obyčejná láva, kterou můžeme občas v Minecraftu najít. Ale já myslím, že určitě nenajdeme člověka, který myslí, že pod tou lávou může být schovaná čestka, protože většina hráčů myslí, když čestku dáte do lávy, tak ona zhoří, protože je ze dřeva, ale to prostě takhle není, když tu čestku dáte do lávy, tak ona nezhoří a zůstane v pořádku. A tady právě máme takovou schovanou čestku pod tou lávou a já myslím, že griffer taky na to nepřijde, když třeba uděláte nějaký barák, kolem toho rozvojete lávu. A třeba prostě takhle někde tu čestku pod tou lavou schováte. Já myslím, že na to určitě nepřijde a je to fakt dobrý. No asi ukazovat, jak se to staví, já vám nebudu. A nebo budu, proč ne? Třeba vám se to bude hodit. Sem dáme obyčejnou čestku a takhle to prostě jenom zalejeme lavou. Opravdu není na tom nic složitýho. No a takhle si můžete tam dát diamanty, cokoliv. Opravdu je to takovej moc jednoduchý způsob. No a zkuste ho samozřejmě.
Takže jsme u dalšího způsobu a já myslím, že s tady tím způsobem jste si už mohli setkat v mých videích, ale stejně pokud máte nějakou farmu na pšenice nebo na brambory, tady můžete pěstovat v podstatě cokoliv, ale když podkopáte tady ten blok, tak tady budete mít takovou menší díru, přes kterou můžete se dostat ke své tajemné čistce. Jo, stačí mačnout jenom nějak tady, ale musíte si přesně stoupnout, abyste se tam přesně trefili, no a tady máme schovanou tajemnou čistku, ale počkat, kde jsou diamanty? Já jsem vlastně tam diamanty nedal. Což právě teď chci udělat, jako vlastně tajemná čestka a nejsou tam diamanty, to je vlastně blbost. Jo, teď už je to lepší, no a stačí jenom sem nahoru dát blok, počkat, až vám to třeba takhle zaroste a když chcete ty diamanty vybrat, jenom takhle tady podkopáte, no a budete tady mít prostě tajemnou čestku s tímhle s těma diamantama, takže to je taky velmi dobrý způsob a zkuste ho taky. Takže jsme u posledního způsobu a já si myslím, že tady ten způsob je docela efektivní, ale hlavně je naprosto jednoduchý, budete na to potřebovat pouze jedné dveře a dvě obyčejné čestky, opravdu už nic jednoduššího nejde vymyslet a teď vám ukážu, v čem ten způsob je spočívan. Když prostě jste griefer, takhle budete třeba vykrást někomu čestku, otevřete ty dveře, tady budete mít čestku a zjistíte, že tam jsou jenom samý blbosti, samá hlína. Kdybyste byli grieferem, tak byste si okamžitě otočil a šel by někam pryč, protože nic cenného jste tam nenašli, ale tady máme takové malé tajemství, když prostě ty dveře zavřeme, tak tady budeme mít druhou čestku, kde jsou naše diamanty a já myslím, že griefer by jakoby nedělal to tak, že by on by sem přišel, nejdřív by ty dveře zavřel a potom by jakože se podíval do čestky, jako griefer většinou dělá tak, že on rychle prostě se podívá, co máte v čestce, když tam nic zajímavého není, tak prostě uteče a vůbec nebude kontrolovat, co je za těma dveřma, nebude za sebou zavírat. A to je vlastně blbost, takže tady tu čestku budete mít k dispozici pouze vy. A jo, takovej způsob, zkuste ho, je opravdu efektivní a jednoduchý. Tak, no a pro dnešek to je všechno, určitě dejte like, protože sehnat nějaký takové zajímavosti je opravdu těžký. No a vzhledem k tomu se vás chci zeptat, co byste řekli na to, že bych občas nahrával nějaký survival s kamarádem, modpacky nebo dokonce i čarovný Minecraft. Každopádně napište do komentářů, co si o tom myslíte, no a ještě napište, jaký způsob se vám líbil nejvíc. No a s váma byl jako vždycky já, Roomin, mějte se krásně a hrajte pouze s nejtajemnějšíma čestkama v Minecraftu. Čau čau.